Ano, zde opět po roce probíhá zbližování se s Ozzyho největší životní láskou. Tady máme krásného zástupce, bohužel nevím, jaký je to druh. Nějaký jilm nebo něco. Řekněme nějaký listnáč. Nějaký listnáč. Ozzy se nemůže samozřejmě udržet, jo, vidět ta vášeň, opět to mezi nimi jiskří. Ani po roce to není ten typ takový jakože oslabený. Všichni jim to přejíme samozřejmě. A dnes jsme se tady vyrábí zásadní prsten. Máme ho, ano. Tento svazek a vztah spečetili. Budeme samozřejmě za blbce pro všechny, ale to nám vůbec nevadí, protože pro nás je to... Dívej, Ozzy, tady máš díru, tady to můžeš dát jako přímo to směřovat i na magický bod. Ono to Ty vole, víš kolik to má větví, co ještě chceš? Tak ano, já jako svědek jako prohlašuji, že můžeme přistoupit k obřadu, já si ještě zakouřím. Tady máme přítomný pár, který jim to určitě přeje. Pozdravte diváky u televize. Čau. Bychom to měli dát ale nějak jako... Já bych si měl stoupnout teda. Teda jako... Tady předně, jo? Ne, tak boku. Mimochodem, hlavní kameraman Ondřej Stejska. Jdem za mě, ne? Ty počíká vedle mě. Ano. Jako to. Jako svědek. Lásko moje krásná. Máš prstýnek? Mám prstýnek. Takže započneme tuhle černou mši, během které budeme oddávat do přítomného Luboše Šulíka, přezdívaného Ozák, a jeho životní lásku stromeček Sakuru. Strom života. Nech ceremoniál započne. Takže minuta ticha. Zdejme ho satanovi. Ale Satan, dej nostri Satanás Lucifer Excelsis strom. Doufám, že budeš dodržovat lásku vůči tomuto stromu nejméně všech pekelných bohů a princů. Ano. In nomine Satanás. Ale Satan. Budeš věrná jenom Luboši Šulíkovi? Budeš. Mlčení znamená ano. In nomine Šulík. Prosím, vyměňte si prstýnky. Přejdeme k obřadu. Musíš ještě jako... Ano. Sešli jsme se dnes. To už jsi říkal na začátku. Ale musíš si... Vezmeš si a takový. Tak, dobře. Ozzy musí začít zase. Nebo to začíná říct. Ozzy? Segra začíná chladnou říct. Nevím, ale mi to je... Velmi šťastný svatebčané tady. No. Oba dva, pohromadě. To je začít chlap. Ozzy, slib věrnost tomuto stromu. Strome, stroj života. Počkej, ještě musí jako, to musí říct jak kněz. Takže, Ozzy. Tohle je největší rozhodnutí ve jménu ohně a temnoty 16. století. Budeš opravdu věrný jen tomuto stromu, nepodvedeš ho a budeš ukázat své touhy jen k tomuto místu, k tomuto zázračnému stromu, k tomuto zázračnému druhu stvoření, který by pomohl ke stvoření tak úžasné rasy, jako je lidstvo. Je to na tobě. Strome, má lásko. Téměř u každé To bude end nebo něco takového. Kdy budu chtít vidět lidské ženy, kdy budu věrný do konce svých věků a ještě dál. Tady potřebuji nějakou větičku, tady je větička. To máš. Jste měli ten drátek na to, zastačí to místo. Ještě musíš z druhé strany, Teď. Stromečku. 12. Ale tohle není. Budeš opravdu věrná jen naší černé ovečce, která vychlastuje úplně všechno. To je piča. Opravdu budeš. Ozzy, nesměj se, ber to vážně. Určitě bude. Věříme ti. Vyměňte si prstenky. Vyměňte si prstenky. Prstenky už tam dali, ne? Ne, ještě jeden. Vaňu. Tak dobře. Ale strome, kurva. Dej mi ten prsten, vole, nesere, stůj za pivo. Státní větev, vyměnit prsteny, nasadit. Ne. Řetízek a prstů. A dáváte nalevo. Jo,
Já to nevím tohle. Nevíš, co je levá, pravá, ta prvá, to je jedno, to je úplně jedno. Ozzy, nevíš, co je levá, pravá. A teďka se podepíšeme. Ozzy, Mějte si prstínky. motýlek. Ještě musí být A jo, mám ho já. a pusák. A pak se podepíš. Tady jsem už byl tolikrát. Ty jako kněz podepíšeš Sakuru. Já píš tam Sakuru. Jenom Esko tam udělá nějak, tak aby se to... Detail. Runovi. No, Ozzy, podepíš se. Prosím. Knězi, podejte mi můj nástroj. Stalo se? Ano, tak a... Vejme rušik bohu. Svěnek. Prosím svědky, aby se podepsali. Podepisujte se prostě všichni. Jsem se podepsala vlastně krví. To neřeže. To bude trošku na díl. Tam máme jenom sát, jo, abych to nemusela dlouhý. Říká Na něco šlap. Řebíček. Máš za muže a ženu, no. Stanholz. Ale co to zase? Tak tedy. Tak si zde podepíšu vlastní krví. Prohlašuji vás za muže a stroma. Volíte s. Ozzy, patem! Je to vaše! Patevka, vole! Přijmi naše gratulace! Strome, je to tvoje. Ozzy, Už můžu? Počkáme na svatební noc. Jak se cítíte? Mám tu nejlepší strom, co se si mohl přát. Ozzy si prostě konečně dopřál tu svoji touhu, kterou měl celý rok. Jo, Nejlepší! můj strom. Vyhul mi hůl! Ozzy, jdem cigár. V temnotách tohoto života. A ve všech Takže Problémech, které můžou nejspíš bych nastat. to jako Doufáme, zde přítomný že ta kameraman láska asi bude trvat věčně ukončil. a nebude nikdy narušena nikým. A vždy bude pevná a silná. Jako Black Death. Debil. ty jsi debil. A jako tady zde přítomný oddávající satan. Hele, jdeme. To je tupom. Ozzy poslední polibek a jdeme pryč.